R5. Více soutěží zatím v letošním roce Michal Sabruk nestačil odjet. Tak to byl Michal Sabruk s Pavlem Zalabákem. My tady přivítáme. Yeah.
Pavel Zalabák. Ta trojance se trošku posunul ve výsledcích výš. Čili nakonec máme Michala Savruka za Petrem Zidníkem. Dalo by se říct, že to naplnilo očekávání. Pomaličku k nám přijíždí posádka Toyota Yaris. Posádka...